Dobrý den, zdravím všechny, u mikrofonu je Potok, my se dneska budeme znova vrhat na BEPROčko, kde nás čeká zápas, nevím ještě proti komu, protože my si dneska nasimulujeme nějaké mače, podíváme se na to, co nás čeká, co nás nemine. Máme tady Chicago, Islanders, Vancouver, Edmonton, to jsme hrali nedávno Edmonton, proti Edmontonu nebudeme. Hoho, tady že bychom si dali odvetu proti LA, tady jsme prohrál totiž minulý zápas proti LA. Tady mám výhru 4-1 proti Caroline, no to by docela mohlo být zajímavé, co? Tak tady si nasimulujeme od Chicago po New York Islanders, bychom si to mohli nasimulovat a dáme si match proti Los Angeles Kings, znova odvetu. No, prohráváme zápas proti Chicago 5-3, což je trošičku škoda na celý 28-27 vyrovnaný match. Nedal jsem ani gol, ani asistenci, myslím, bohužel, ale to se nedá nic dělat. A moc se nám nedaří, další prohra, druhá v řadě proti New York Islanders, na střed 39-27 a prohráváme 3-1, tak Potok teďka není moc ve formě, když nedávám fíky. Je to tady, konečně jsme vyhráli, Vancouver jsme porazili 3-2, no těsné, na to, že to bylo 39 z celku 27, tak jenom 3-2, ale Potok dal aspoň jednoho fíka rozhodujícího ve třetí třetině, takže v pohodě. Tak zápas proti Edmontonu se nám taky moc nepodařil, McDavid dával dva fíky, já jsem dával aspoň jednoho teda, ale je to bída na střeli 24-42, takže mazec. Dnes se hodneme rychle na tabulku, ať víme, co nás čeká, nebo co musíme zařídit dneska, jestli musíme vyhrát nebo ne, a pak se už vrhneme na ty LA. Tak momentálně jsme šestí v naší divizi a na třetí místo se nám pomaličku vzdaluje, po čtvrté místo je nejhorší, ale třetí by bylo lepší. Máme na to 7 bodů, takže teďka budeme muset zabrat a porazit Los Angeles Kings, které je tady druhé, takže pojďme na ně. Nebudeme to vůbec zdržovat, dneska prostě za 2 body tutovka, nic jiného nebereme než 2 body dneska. Pojďme na ně, hoši. Jak říkám, dneska nic jiného než 2 body nebereme, takže na ně vletíme na začátku, zkusíme dát nějakého rychlého fíka a pak už to jenom brání ten beton. Tak, první boj jsme prohráli, to nevadí. Zahájíme za naši půlce útok, Fowler. O, dostal tam tvrdý, dneska se pobiju, cítím to v kostech. Protože se mi nelíbí, že furt prohrává. Teďka jsem to podělal, zkusím obět bránu. Nic, dám to na modrou, ale to byla špatná nahrávka. První kontakt můj s pukem stál za prd. Snad to bude příště lepší ten druhý kontakt, tak pojď, dívej, rozjedu to tady. Bacha na to, tady, pojď. Šoupni to tady. No, tak nic, tak už to zavést. Výborně, a druhá vlna. Ne, tam to nemohlo projít kolem toho mantinelu. Jinak, napište mi do komentářů, nebo napište mi nějaký hezký komentář, budu za to moc rád. Napište mi třeba, jestli si myslíte, že dneska budu vyloučený, nebo tak něco, určitě mi to pomůže, tak mě můžete podpořit, aspoň když mi napíšete nějaký komentář. Štuclík, pojď, Štuclík, výborně, Potok to zaveze tady za bránu, zkusím tady napálit, ne, ale tam si to daulí, střela, dobrá střela, dorážky, Potok, pojď, být to tam, bůli. Teklo spoustu času teda, už je 12 minut, nebo jako už jenom 12 minut do konce první třetiny a aspoň teďka jsou chvilku na puku, teda ne na puku, na ledě, tak pojď, Potok to zkusit, ale uhní. Dobrá střela, Fleury chytá. Akce alias Potok, výhra bůlí na pravého beka, Potok si odjede do strany, tak nic, no, tak třeba příště, já tady zkusím vypresovat, nepodaří se, tak pojďme ho nechat zpátky, aby jsme dostali gola, kdo dá prvního gola vyhraje, ještě to tak bude, oh, Gipsiš teďka naštěstí natáhl ruku na poslední chvíli, tam to byla levá strana brány, byla úplně prázdná, a naštěstí ta střela nebyla tak prudká, tak pojďme to tady, zkusím, prověřím. A škoda, mezi nohama jsem to netrefil dobře, byl bránící hráč to zablokoval, tu střelu, škoda, tady jdu pomoct, zkusím, ne, tam už jsem tam byl pozdě, tak bacha na to, rychle zpátky, výborně, pojď, zavez, Fowler, dvěď, ale ne, nechal si to zbyteč, ale Potok ještě dobře fresuje, ne, nedostal jsem do té střely, což je trošku škoda, mohl jsem to už vybombit, Gauthier, dobře, dejte jim do tělíčka, Štuclík, bacha na to. Nebudu tam chodit, už jsme tam dva, to je zbytečné, asi pod sebe. Ne, Štuclík tady zabránu, zkus to, výborně, Forsberg, backendovka, Potok to musí dorazit, ne, škoda, musíme vystřídat, už jsme na ledě dlouho. Výborně, naši borci dali gól a vedeme 1-0, jak jsem říkal, kdo prvního góla vyhrála, tak to pojďme potvrdit teďka druhým fíkem. Máme jenom 3 střídání teda dneska zase, nevím proč, v tomto, bacha, tady, bomba jako prase, ale Fleury holapačka má v svém místě. No abych to dořekl, tak mám nějak málo času na ledě, ale může to být zapříčiněno tím, že naši hráči byli vyloučeni a já nechodím na oslabení, takže to může být tím, budu to doufat, že třeba nestrácím u kouče jako nějakou oblíbenost nebo tak něco. Pojď tady mi to šoupni, mezi ně, výborně, krásně, a to zkusíme na druhou, tam je volný, ne, nepodařilo se mi to, Walker, Texas Ranger, to je Chuck Norris, ale nahrál, Gaunter, musíme jít rychle zpátky, protože tady Los Angeles, aby nám to nevyrovnali do konce zápasu, do konce třetiny. Minule se jim to myslím povedlo, ne? To si tak zpamatuju. Tak pojď, Potok tady to zkusí. Ne, to musí být nahrávka nebo střela, hoši, tak to fungovat nebude. Máme 2,5 minutky do konce první třetiny, vedeme 1-0, tak si to nenechme vzít. Dobře, teďka bych mohl přesprintovat. Pojď, Potůček, pojď, máš rychlost. Nadtlač se tam. Ne, to už jsem byl moc blízko. Jsem to mohl zkusit, možná radši tam trošku procpat na tu první tyčku, ale nepodařilo se mi to, nevadí. Pojď to tam, jdeme puk tady, Forsberg má. A co je přesilovka, co se děje, jak to, že nejsou já trestnaný, že ne?
No samozřejmě jsem byl vyloučený a nezmačkal jsem jediné tlačítko na to, abych vlastně fauloval, nebo měl tam nějaké nedovolené bránění a prostě si to vycucal z prstu rozhodčí. Ten táhne z Los Angeles, to je jasné. Už teďka, já mi to jdu vrátit, teďka dáme gola. Dobře, dobře, zakončil backend, já to jdu před brankáře, tak nic. Dívej, já teďka musíme co vymyslet, ale kurně, tak jednoduše jsem se nechal obrat do puk, tak to je chybka. No abych to dořekl, tak prostě říkám, nezmečkal jsem jediné tlačítko, ani na nedovolené bránění, ani na sekání, nic. A ten Jarin mě prostě vyloučil. A tam ne, já jsem obsazený, to na mě tak nemůžu dávat. Saka, ještě máme 50 vteřinek z téhle přesilovky, protože když jsme hráli oslabení 5 na 4 nebo 4 na 5, tak se taky nechali vyloučit. Počkej, to tady, výborně. Vlastně se taky nechali vyloučit. Dívej, tam to bombu. Bombu jaká prase a vyrážečka Fleryho připravená. Dobrý zákrok Fleryho, ale zase namutíká puk do středního pásma. To je škoda, to je škoda. Mohli to borci udržet. Tak kde jsem já tady sujem, podívej. Šoupni mi to tady. Veru to ten puk výborně. Tak co teďka myslím, já to navedu na střed, podívejte. Teď ho prověřím Fleryho, dobře jsem ho prověřil, ale beton je připravený. Štuclík, jdu před bránu. Oh, ty kokos, tak to si dáš v srandu Forsberg, co teďka vymyslel s tím pukem, jaká neskutečná střela, tam vymetl Winklik s modré čáry. Tak to jsem nepochopil, to jsem nepochopil, pojďme se na to podívat s vámi, dívejte tam dobře, nahrávka, tato nahrávka byla krásná, no štuclík teda, Forsberg to tam dal náramně, jdeme 2-0. Parádička, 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 pojďme ještě přidat, mám tady asistenci společně se Štuclíkem, takže dneska už mám bodík aspoň v tomto maču, tak zkusme teďka něco vymyslet, tady, dej to na střed, kašli na to, Drysdale, nevymyslej blbiny, tam nepotřebujeme, tam nehrajeme, hrajeme na druhou bránu, ty, tak rychle, Fowler to rozjede na střed, a tady teďka počkám na středu Štuclík a teď jdu mezi dva hráče, zkusím prověřit, ale když jsem chtěl vystřelit, tak mi tam zrovna pěkný hokej kruto, ale asi půjdu zrovna vystřelit, protože už nemůžu, nemůžu. Pozor na to, Los Angeles jde dramatizovat utkání, to jsme ještě nejsme ani v polovině teda. A je to 2-1, pojď mi vyhrát Bully, pojď, tu si moc ty Bully neumí, ale tady podívej, šup, krásně, je tam, není, ty vlastně dneska nedostanu ke střelu, oni mají nějak obsazeného moc dobře, já jsem ještě dneska nedal dobrou střelu, nějakou solidní. Tak, bacha, tady jdu pomoct, teda, bacha, dobře jsem to Ika vyrazil, zkusím tady dojet Daudyho, aspoň jsem ho trošičku tam zmasakroval, poslal na led a musím ho nechat zpátky a nedostaneme góla. Dobrý, už jsem tady, borci, už jsem tady, jsem připraven na všechno, pojď, dej to na potučka, tak co já vymyslím teďka, naznačím střelu. Dám to pod sebe. Ne, dělej, tady, to je krásná nahrávka. Ne, šup, otočky, musím to tady, no, to jsem podělal, sakra, je tady dám otočku, výborně. Zkusím to procpat tady podél pravého mantinelu, na modrou, ne, dělej, tady, tam. Solista, kopra se, gol, potok teďka, to vzal na sebe veškerou zodpovědnost a zvyšuje na 3-1, parádní akce, parádní solová akce hlavně. Vedeme 3-1, krásná práce. Po neúspěšné nahrávce jsem svoji chybu napravil tady tím solovým pronikem. Udělal jsem si z Los Angeles kuželi a krásně jsem je objel a pak jsem to tam zavěsil. Klasika, tak Štuclíku, pojď, dívej, tady můžeš na střed, tak jo, zavést, dobře. Já tady zkusím sjet, teda, no dobře, tak dáme toho bránu, výborně. To je on čo, zkusím tě tam najít, ne, než jsem se sakra dostal k té přihrávce, tak jsem tam dostal tělíčko, asi musím vystřídat už. Asi před poslední střídání, pozor na to, teďka Roy bude střílet, dobře tam zaklekl jeden z našich borců v obraně, tak Martine, ale ne, taková nahrávka, výborně, Gipsiš to teďka podržel, chybu našeho toho borca, nejde to byl teďka, bacha, výborně, dej mi to tady, potok, může po pravém mantinelu, výborně, ovědu si, klasika, dám to před bránu, zkusím ho tady najít, jej, tady, krásně, škoda, Štuclík, kdyby tam byl škoda, že tam nebyl pravák, teda, no pravák by to měl lepší na tu mou nahrávku, a nebylo to špatná akce, tak pojď, vyhraj mi buli, výborně. Šup z první otočky, ale trefil jsem pouze bránícího hráče Kesla. Musím to teda vypresovat, napravit svoji chybu, ale nepodařilo se. Kempe, musíme jeho nechat zpátky, aby nesnížili ještě do konce třetiny. Hráči Los Angeles Kings, bacha Štuclík, výborně, tak počkáme, zaveze, výborně. Napálce Štuclíku, střela, dorážky, ještě, stíním. Pojď, bojujem tam před tou bránou, ale už se. Teďka musíme klidit, bacha, Kalijev, musím ho dojet, teda zkusím vypíchnout puk, výborně, a nebyl to faul, že ne? Yes, krásně, čistý zákrok, hoští, čistý zákrok, a bacha, teďka jsem to trošku podělal, ale minimálně jsem aspoň přizdržel, nebo už to mám já, co teď, kam to dám, tady to dám, nahrávka, more, tak pojď, zavez, ale to je chyba, tak to ne, dívej, jak ho najdu, krásně, bomba jako prase, no, střílej, dorážky, pojďme tam, jdu střílet, už nebylo ani presovat, musím jít spočnout. Do druhé třetiny už jsem se nepodíval, hlavně protože tam bylo nějaké vyloučení, takže jsem nehrál oslabení. Teďka po mě jsem co coach, po tom gólu, který dám, se nám uleví, jasné, dáme góla, dáme tam druhého fíka, dneska mám zatím 1+1, když jsem byl na ledě, tak jsme góla nedostali, myslím, takže to je pohodička, dneska zatím solidní zápas.
Pojďme to ještě završit nějakým fíkem nebo nějakou nahrávečkou, co? Kde máme bury? Vypadá to na střední pásmo, ano, je to tak. Pojďme to vyhrát, zkusíme dát nějakého ještě, pojďme zkusit si trošičku zlepšit skóre. Výborně, vyhrané bury, já to dostanu do pravé strany, o, pěkně. Tak pojď, dá se pomantinovou, klasická potokovka, nebo klasická, no, to musím to dát sem. Ale, já jsem jak papír, jsem teďka sletěl, výborná střela, ale. Pojď tady, zkusím před bránou, a teď, na teď! Ale tam jsem byl ještě pozdě, jsem tam byl před tou bránou, pojď bacha, výborně. Ne, neporazil jsem mi to, ale trošičku jsem ho poprovokoval, aspoň tu rozehrávku Los Angeles, bacha, Kessel, ať se nedostane Kessel, střela, výborně, Gipsič, připraven, dobrý zákrok našeho golmana, potok to má, teďka na dlouhou kejku a zpracoval jsem si to, dobře, dívejte, jaké jsou mám sprinty, vezmu to na sebe, to gol, není to gol, sakra, jsem tam viděl, a Flery drží. Teď jsem to zahrál trošičku sobecky, protože jsem mohl nahrát borcovi, který byl nalevo, myslím to, že to byl Štuclík nebo Forsberg, hádám, ale chtěl jsem to vzít na sebe, nedá se nic, pacha, potok, zkusím ještě, ne, ale nevadí, trošku jsme přizdrželi, aspoň klasicky. Rychle zpátky, Kessel, tam dobře to Forsberg zajel, šoupni to tady, zkus to na manťák, dobře. Ne, dám to na obránce, jo, nebo zkusím tak, postav zem, škoda, tam nebyl nikdo na té levé tyči, aby to dorazil ten odrážku od betonu, ještě Štuclík, výborně, já pomůžu si a jdu vystřílat. 13 minut nás dělí od vinu tady na domácím ledě proti Los Angeles, bacha Turko, já jsem se teďka trošičku bál tam píchnout hokejku, abych ho nesfauloval, teďka to vypíchnu, Kempe ještě, škoda, teď jsem si to mohl propíchnout, mohl bych jít sám, teď, možná teď, tak nic, vezmu to zase tady po mantinelu, klasika, šup, dáme to na modrou, výborně, jdu před bránu, dobrá střela, nevím, jestli to nezazvonilo o tyčku, tady jsou teďka, bacha na to tam, jdu to roztáhnout teda, šoupni to sem, výborně. Kombinačně to hrajeme teďka, dívejte, Barca, tiki taka, střelba, ale trefil jsem to ještě do dalšky potoka. Rychle teďka zaberu tady, to docela štíplo to té holeně teďka, ale na mě nezastaví. Třeba škoda, že to trošičku nezamířil malinko líp, tam jsem docela dobře stínil, bacha, dobře se potok vrací, výborně střela, oh, bacha, Forsberg to dobře vychytal, tak pojď potuček, dáme bombu, ale zlomil jsem hokejk, musím střílat. Myslím si, že tento zápas už je náš, 8 minutek, dokonce za mače vedeme 4-1 a konečně se činí i ostatní liney, nejenom ta naše první. Dneska dva fíky dala právě nějaká inčí linea, což nebo nějaké inčí liney než ta první, tak to je v pohodičce bacha, tady teďka zůstanu na modré, abych tady mohl zaskočit za obránce ho, tak děješ to, ne, nebudu to stahovat do tého prava, Kempe na Velardyho, musíme jít rychle zpátky, bacha, výborně jsem se vrátil, tyko, dneska mám docela dobrou úlohu v obraném pásmu. Bacha potok, teďka zkusíme něco si dáme nějakou klíčenku, ale teď jsem to postrál, pardon. Teď jsem to podělal, nechal jsem se jednoduše odstavit od puku a nepřešel jsem ani modrou čáru, pak z toho byl offside, tak to nevadí, to se prostě stává těm nejlepším občas, tak Štuclík tady, výborně, zkusím to sám, teďka je tam není, kurně, a mi to fakt už teďka poslední dobou se mi vůbec nedaří chodit tady před tou bránou, musí to chytit, ne, tak Roy, bacha, výborně. Ale nechal jsem puk za sebou. Bacha, to si uhraju, to si neuhraju, Krejčí, ale Krejčí mazácky. Musím ještě vystřídat, snad dostanu ještě jedno střídání ve hře. Výborně, dostávám ještě poslední střídání, tak pojďme ještě jednoho fíka. Pojď, dobře, je to tam tady. Výborně, Forsberg, gol, střela, dobrá bomba, ale Flery utěsnil přední tyčku. Pojď, chci dát ještě jednoho gola. Vyhraj mi bulíš tu cliku. Proti Kopitarovi to bude mít těžké. A, jak říkám, Kopitar to už je mazák. Ze Slovinska, dobrý hit jsem tam teďka šoupl, kde můžeš tady, krásně, zkusím tady najít spoluhráče, ne, tam byl už obsazený, ale ještě to dojedu, bacha na fauly, teď jsme teďka 2-1, ale tam jsem ten puk odrazil na hokejky hráčů Los Angeles Kings, rychle zpátky, Gunter nebo Gunter, tak dobrý, výborně, dobře jsem to zase vypíchl, jako dneska ten útok není úplně mončo, ale v obraně si myslím, že od, nebo poctivě se vracím, tady mi to šoupni, dívej, nevymýšlej kravoviny, šoup tady na potučka, krásně, a teďka bacha, tak já to vezmu středem, dobře. Střela, jenom tak jsem jako nahodil, aby se neřeklo. To jsem ani nechtěl teda popravdě řečeno. Ještě, dobře, pojď. Zaber mi. Toto, ale Riley nás teďka udělal oba dva, škoda toho. Hledeme rychle zpátky na Walker Kopita. A dobře, tam teďka Štuclík zabojoval ve středním pásmu. Ale už to mají zase hráči Los Angeles Kings. Myslím, že tento zápas teda už je 100% rozhodnutý. Riley a nesaneme gola, výborně. Forsberg, můžeš to šoupnout tady krásně. A tady zkusím si, neumím obcházet tady teďka už ty hráče kolem mantinelu. Ale to nevadí, Daudy, dobře, já to zkusím vypíchnout, nepodařilo se mi, rychle zpátky a ještě nastaneme gola, jeden gol na Gipsiče je dneska dost. Tak bacha, výborně, faule, tady to dáme doprava, můžeš tady šoupnout, pojď, už mi to dej, už je pozdě. Bacha, Keliev, o, oh, Micha, nevymíchal, teda vymíchal, ale netrefil bránu, 24 vteřin, dívej, a teďka, dobře jsem, teďka, skočil to celý Kessel, další střel, ale Gipsič připraven, dobrá práce. Tak pojď, teďka zkusím, už, ne, tam mi to dneska nechodí po tom pravém mantinelu, což je trošku škoda. Nevadí, dobře jsme to vypresovali, ještě zkusím já Daudyho, ne, 5 vteřin, to už vypadá na konečnou, už jsem dlouho na ledě, ale teďka už to dohraju těch 6 vteřin, kašlem na to, no dobře, Gipsiš, další zákrok a ještě rychleji rozehrej to, no tak ne. To už je konec, ale každopádně my jsme vyhráli
Nebo možná dají ještě gola na 2-4, to já nevím, ale my jsme vyhráli každopádně tento match. Odveta je sladká, vyhráváme 4-1 nebo 4-2, co ukáže rychle, dohrej to. Tak co, kouči, splnil jsem challenge? Nesplnil, tak si nakašli, tak bych to řekl. Ale důležité je, že dneska bereme 2 bodíky z domácího ledu nebo ze zápasu proti Los Angeles a Kings, kde jsme jim vrátili prohru na jejich ledě, kdy jsme vlastně prohráli, ale až je yes, třetí hvězda, no tak to není tak špatné. Kdy jsme vlastně prohráli, myslím, že až v prodloužení mám takový den. No a doufám, že se trošičku posuneme, a když asi se moc neposuneme v tabulce. Já teďka budu muset zahrát nějaké zápasy, aby jsme měli víc výher, aby jsme se dostali do toho play-off, ještě nejsme ani v půlce zápasu. A já bych do konce tohoto měsíce možná bych chtěl dohrát tady právě tuto sezónu a pak bychom se vrhli ještě na jednu, nebo pak bychom se tady přestávku uvidím. Nebo napište mi vy, jestli po této sezóně ještě dáme další sezónu, nebo si dáme přestávku mezi tímto NHL, i když nové NHL vychází až 10. říjnu někdy. Takže mi napište, kdy, no, jestli si po této sezóně dáme ještě další sezónu tady v B-Appročku, toto je co, dnes večer jdeme do divadla, nechci jít s námi, divadla, zajít do kina mi bodne, jo, já divadlo moc nemusím teda, to není jako jít na film do kina, to je opravdu divadlo, na to kašlu, přesvědčit, no, tady zkusíme přesvědčit, blablabla, přesvědčil jsem, takže to mě nezajímá, tak, je to tak, nevím, o čem jsem mluvil, jo, o tom, jestli si dáme po této sezóně ještě jednu, no, potom tento týden ještě, nebo příští týden bude vycházet asi sezóna za PSG Brany Zlín, no a ještě vyjde tady samozřejmě B-Appročko a možná do toho ještě něco fouknu, no a ještě bych rád od vás dostal třeba nějaký tip na hru, kterou byste chtěli vidět, optimálně s nějakou sportovní tematikou hru, kterou byste chtěli, abych nahrál, která si myslíte, že by mi sedla, tak mi určitě napište do komentářů, já budu jenom rád, když mi dáte nějaký takovýhle tip, ať je to cokoliv, cokoliv vás napadne, napište mi to do těch komentářů, budu jenom a jenom rád. Alright, rozumíme si, děkuji vám za sledování, užívejte si prázdnin, užívejte si léta a uslyšíme se nebo uvidíme se u dalšího videa, buď z B-Pročka nebo sezóny, nebo třeba z něčeho jiného. Čus, čus.